na cesta. Ha, zapnou pasy a skačáku trená do centra města Praha. Teďka volám číslo 02, bacha zprava. Doprava zaspaná je magistrála, marná saha. A krokem plečeme se skázavý česrek nám dává. A fronta je za náma, zas po pojedem dál. Klaxonu dlouhý ton, provozu rychlý schon. Za náma nervozní taxikář, tak šlapí na ton. Takže ten cirkus zbal? Nebo přijdu a zmaluju ti. Je to sice trochu smrtonosná past. 4, ale naděje je. V neděli večír.